Dobrý den, drazí přátelé a posluchači tohohle kanálu, podporovatelé. My jsme s Robinkem si byli vedeni udělat očistu a že si budeme udělat výklad pro sebe. A během toho výkladu nám přišly informace pro následující období, které jsme vedeni zveřejnit i vám. Jedná se o to, že vstupujeme právě teď do období Velké medvědice. Je to období, kdy zaseješ, pardon, sklidíš, co jsi zasel. A začíná se to odehrávat právě od této chvíle. Kdy si pouštíte toto video, už přesně víte, jestli to trvá 2-3 dny, nebo pokud si odpouštíte za měsíc. Prostě je to odteď, se to děje. Je to 9letý cyklus, takže sami si každý individuálně spočtěte a uvědomte, co jste zapůjčali a jedete už těch 9 let, tak máte tady informaci a máme ji tady všichni, že se ukončuje důležité období vašeho života a nastupuje odplata, odměna a sklízení či ten opak sklízení. No, bez sklizně nebo bez plodů. No a strádání. Strádání, tak. Mhm. Takže jde o to, že lidé, kteří jdou ty poslední roky, skutečně, omlouváme se za kvalitu toho videa, je to teď večer nahrávaný, takže je to v takovém stínu, ale vy, kteří jdete tu cestu opravdu odvážně, jako tady ta lučištnice, která je připravena, pevně stojí a má namířeno, je v obezřetnosti a přípravě a už ví, na co mířit a na koho si dát pozor a má vedle sebe ty dva hlídací bílí psy. Vy, kteří jdete toto období s tímto nastavením, a děláte skutečně všechno, aby bylo ve jménu pravdy. To znamená bez překrucování, bez manipulace, bez ovládání, chtít ovládat druhé, neumět si přiznat věci. Vy máte tady silné vedení, podporu z hůry a budete čelit právě teď období, kdy jako ten kostlivce vylézají nové, nebo pro vás respektive zasunuté záležitosti, protože právě, že jste šli tak dlouho tu cestu odvahy, tak jste dostatečně silní na to, tyto kostlivce, které představují nějakou vaši obavu, nějaký váš strach, nějaké vaše trauma dlouho zasunuté. Prostě teď to vystupuje na povrch. A je tady karta přechodu, která představuje tu změnu, přenastavení do toho očištění, do té síly, vaší ženské části, mužské části. Je to vyvážená, hutná síla zdravého sebevědomí a vědění hlavně. Vědění, kdy kruh se uzavírá a ta odměna pro vás zde je pocit bezpečí, který máte. Protože v tom velkém divokém světě
se můžete opravdu cítit jako ten koloušek, ale vidíte, že on je tady v tom bezpečí, v tom klidu za tmy, nikdo ho neruší, je klid. A to je ta odplata pro vás, kteří jdete tu cestu v pravdě, velkorysosti, v úctě sami k sobě a potažmo samozřejmě k druhým. Je to cesta odvahy, protože budete čelit tomu, na co jste dosud tu sílu neměli a teď ji máte, ale je to pro vaše dobro. Posílí vás to. Vyžaduje to disciplinovanost. Jasný řád. Ale je to nesmírně duchovně posilující. Pak jsou tady karty, které hovoří o tom, když tu situaci a ty situace, které se vám teď dějí, budete uchopovat sebelítostí, ukazováním na druhém, lítostí, pochybovačností. Vidíte, tady ten strach je jiný. Tenhle strach, to je ten vynořující kostlivec, který říká, tak už mě konečně vyhřeš, tak už mě konečně propust z té kopky, ať tam můžem zase vnést to světlo. On tady jenom je pro vás jako neohrožující. I když vypadá třeba děsivě, ale je to jenom hora kostí. A vy, když ji pojmenujete, uvědomíte si, tak ji můžete vzít, poskládat a poskládat z ní klidně i ochranu si pro sebe. A do té kopky, ze které on vzešel, prostě dáte svíčku a vnesete tam to světlo a už se tam nebudete bát chodit. Třeba tam zavedete i světlo na pořád. To už bude záležet na vás. Tenhle strach je jiný. Tady vylézá ten domorodec, ten křovák, který je ale živý. To není jenom snůška kostí. Je tady napsáno respekt. Ten respekt nám říká, že máme vždy jednat tak, abychom se nenechali zavléct k nečestnému, nekalému jednání, proto abychom dosáhli svého, jako ta liška proradná, je tady upozorněním, že pokud bychom na základě strachu, který máme, chtěli jednat nekalé, nepřinese nám toto štěstí a budeme se točit v bludném kruhu tak, že nebudeme vědět, co je skutečně pravda a co je lež. A možná uvěříme lži a pravdu začneme zavrhovat, což by nás dovedlo k tomu, že bychom potkávali a žili situace, které by nás pouze utvrzovaly v tom, že život je nespravedlivý a že nemá smysl zde být. A možná by nás to vedlo k tomu, že bychom začali závidět, žárlit, opovrhovat a odsuzovat. Velká medvědice říká, nastává čas ponoru se do hloubky.
do nejniternějších děr našich duší. Vyžaduje to nové učení. Vyžaduje to odvahu i respekt k těm, kteří nás učí a vyučují. Vyžaduje to neustále mít v patrnosti, že jsme součástí galaktického řádu, který nás učí a vede především k sobě samým, k sebepoznání a k nalezení svého úkolu zde na zemi. To je esoluku. To je ten klíč našeho prožívání zde na světě a je to ta jiskra života, která se zažehne proto zvládnout to, co nás teď čeká. Dámy a pánové, to je vše, co vám má být předáno skrze naše karty. Je to poselství, které vy odvážní mějte na paměti a poslechněte si jej vždy, když se budete cítit jakkoliv na pochybách nebo budete upadat do sebelítosti. Je to video, které má být nápomocné vám, kteří pochybujete o spravedlnosti života, kteří dlouhodobě toužíte po vidění jakési pravdy a odplaty. A je to pro vás povzbuzení pokračovat a chtít být tím hrdinou, tou hrdinkou. Nepolevovat. I když nedostáváme a nemáme opravdovou rytířskou zbroj a meč a luk a šíp, ale jsme to my, kteří čelíme našim předchozím traumatům, strachům, křivdám. A jsme i my těmi svými léčiteli, kteří si z toho mohou odnést to nejlepší pro sebe a vyléčit se z těchto zranění, která dodávají sílu, odvahu a expanzi naší duše dál. Mějte hezký večer a karty na dně balíčku ještě říkají, že to zvládneme. Vy, kteří teď bytostně vámi prochází energie, souznění, pravdy a síly, my to dokážeme, my to zvládneme, protože jsme se proto rozhodli. A vy, se kterými toto video silně souzní, pro vás je, pro vaši duši, nejste v tom sami, všichni usilujeme o to stejné. Zažehnout tu jiskru pravdy v sobě a jít cestu, kterou jsme si přece vzali. Burcujeme. Mějte hezký večer.